Interiéry pro Čeram. Tvoříme domov. Kompletní interiéry na míru, včetně kuchyní. V New Living Center v Praze Stodůlkách. Vinařství Skoupil. Noblesní vína z Velkých Bílovic. Sponzor pořadu. Emotion Cars. Auta pro vás. Emotion-cars.cz. Soutěž o novou kuchyň najdeš na tvbydlení.cz. Dnes uvidíte hosta, na kterého jsem čekal 10 let. Takže přípravy jsou velkolepé. Máme novou limuzínu, která se rok vyráběla na zakázku. A první, kdo v ní pojede, bude Karel Gott. Právě teď. A pozor, na konci pořadu se dozvíte, jak v limuzíně vyhrát jednu ze 4 dovolených u moře pro 2 all inclusive. Tak jaký to má motor tohle? Tohle je šestiválec, má to 309 koní. Takže docela to jako, když budete chtít, trošku to tam napereme, dáme tomu napít, jak se říká, a můžeme kamkoliv chcete. No, já bych chtěl na Kubu. Jo, tak... Únosy byly vždycky na Kubu. Tak v tom případě začíná 11. sezona naší limuzíny. Díl se jmenuje Únos Karla Gotta. To jste řekl krásně, takže můžeme začít. Tak vítejte v limuzíně, dobrý den. Dobrý den, zdravím vaše diváky. No, musím teda říct, že pro mě velká čest, protože na vás jako na hosta já jsem čekal 10 let. Opravdu ten pořad existuje 10 let. A proč jste nezavolal? To je právě tak, chcete tu historku slyšet? Zpětně. Ano. Já jsem vám volal, když to bylo 2 roky a říkal jsem si, možná už bude čas, že bych skončil. Zavolám pana Gotta, to bude takový ten zlatý hřeb a bude to akorát. A mluvili jsme spolu po telefonu, možná 10, možná i 15 minut a já jsem vás hrozně lanařil. A vy jste samozřejmě hrozně nechtěl, jo. A na konci jste říkal, a kolik jste říkal, že slavíte těch let? A já jsem říkal 2 roky, mistře, bylo by to krásný, kdyby zrovna s vámi jsme to takhle uzavřeli. A vy jste říkal, víte co, zavolejte mi, až to bude 5 let. takže takhle... A teď je to kolik? Teď je to 10. Teď je to 10. No tak to jste teda se mnou riskovali. Mezi tím už jsem byl odepisován, ale vyplatilo se to, ne? No, vyplatilo se to. Já jsem právě volal, když to bylo těch 5 let, ale tam vás zrovna odepisovali, to je, jak to říkáte. Jo, ano. Nicméně je vidět, že to byla nesmyslná informace, ano, protože je to 10 let a vy jste tady. Takže já jsem za to rád. Navíc v podstatě k dnešnímu datu se dá říct, že tady můžeme předávat klidně dalšího slavíka. Vzhledem k tomu, že letos anketa Zlatý slavík vůbec nebude. Nebude, ano. Tak my de facto... je trošku smutný, protože jako přeci jenom to bylo hodně let, kdy jsme si zvykli na to, že jsme se sešli a že i kdybych byl na předposledním místě, to vám můžu říct opravdu na beton, tak bych přišel a těšil se z toho, že slavík existuje. Protože je to taková tradice, my jsme si vždycky ze zpěváky vyměnili pracovní zkušenosti. Co říká Kulák těmhle dírám u nás v naší ulici? No, je to trošku náročnější ulice. Vyšeptaný, no. Je to zatím teda nejtvrdší ulice na díry, kterou jsme kdy potkali, to musíme říct. To tady dáte ještě do fazonky, ne? Asi tak příště se sejdeme někde jinde, no. Ale vy jste říkal, i kdybych byl předposlední v té anketě, vy si myslíte, že existuje nějaká varianta, že vy byste byl předposlední? No tak jako jsem byl při prvním kole. V 62. roce. To už si nikdo ani nepamatuje. Královal Valdemar Matuška, byl první, protože skutečně v té době byl absolutní king a prostě měl hity. Měl semafor, byl v semaforu a já jsem si přál, kdyby tak mě vzali někdy do toho semaforu. Tam píšou hity. V té době to bylo opravdu jistota. No, vzali. Je to síla myšlenky. Chci do semaforu. Chci do Las Vegas. Byl jsem, všichni se mě smáli a byl jsem tam. Takhle já jsem měl tu myšlenku, chci Karla Gotta do limuzíny. Byla to síla myšlenky, trvala 10 let, ale jste tady. No, tak u vás to asi trošku... Jsem přemýšlel pomalu.
No ano, nebo jste zpochybnil tu myšlenku. Ale já si představuju ty slavíky, když se oznámilo, že bude končit, nebo že končí anketa, byl jste z toho smutnej opravdu, takže vás to vnitřně mrzí? Ano, to mě vzalo hodně, protože přeci jenom je to takový setkání a zviditelnění toho, co tipujou diváci, posluchači, a to by mělo být zviditelnění. No a jako důvod konce Ano. se teda říká, že je to systém hlasování, jako ta varianta, proč by teda anketa teďka skončila. A jaký vy na to máte názor? Teď by to vlastně mohlo být jednoduchý, že vymyslí jiný systém hlasování a anketa by mohla žít, nebo je zatím ještě něco jiného podle vás? No určitě chtějí udělat nějaký nový systém, technický, tak nešť teda vymyslí něco nového, no. Ale pro mě ten rok, když vypadne, tak už může být osudový. A to si nemyslím. No. Navíc, já nevím, jak moc se kamarádíte se sociálníma sítěma, ale pozor, na Facebooku vznikla skupina, která se jmenuje Slavík pro Karla Gotta i bez Slavíka. A lidi skutečně se přidávají na internetu do skupiny a hlasují pro to, aby i tak vám ten Slavík byl předán. Takže on vlastně není v otazníku. To se může stát. No to bych uvítal, ale aby si třeba nemysleli lidi, že jsem to zorganizoval já, abych opět se někde zalesknul se Slavíkem, to ne. Ale kdyby někdo v den Slavíka zvonil u vás na vrata a dnes vám toho Slavíka držel by ho v rukách a vám ho předával, tak vy budete rád teda. Takhle to bylo u mého prvního Slavíka v 63. roce. Že přišli redaktoři z Mladého světa, zazvonili u nás a nesli Slavíka. Ale to byl takový malý slavíček do klopy tehdy. Ale bylo to překvapení. Tehdy jsem to opravdu nečekal a musím říct, že to byla ta písnička ze Semaforu. Očima sněhem zaváte, tenkrát soutěžili i písně. I píseň dostala Slavíka. Takže přišli a řekli, tak máte to. Mám to? Tak tam opravdu bylo to jsem nečekal, velice spontánní a upřímný. Tak ale vy máte pořád nový písničky, takže vlastně pořád ta šance tady je jako absolutně adekvátní. A já si vlastně říkám, je spousta hudebníků, zpěváků, interpretů, kteří žijou z té historie a říkají si, už nic nového připravovat nebudu, mám před 20 lety hit a pořád se s tím dá koncertovat. Co vás motivuje k tomu, že pořád máte ty nový a nový písničky? Tenkrát jsem měl motiv přízeň žen, dneska přízeň manželky a mých dětí. Protože chci jim ukázat, že je tady ještě táta k něčemu. A samozřejmě mým příznivcům, které nechci zklamat. Není to fráze, věřte mě. To už je taková odpovědnost prostě po těch 42 slavících. Tam je odpovědnost obhájit, jak se říká ve sportu, u nás ve sportu. Titul. Ano, obhájit titul. Vy v té poslední písni, ta pravá, máte i svoji rodinu, takže jak manželku, ano, tak i děti. Tak to už se skoro nabízí, že by mohl být i duet, ne? Vysloveně jako rodinný duet, Bránovi a manželka. No, na to jsem ještě nemyslel. Já jsem nikdy nebyl příznivec takového zpívá celá rodina, jak ten Johnny Cash bral celou rodinu a nechal je zpívat, aby si odpočinul, tak to ještě nepotřebuju. Na to mám hosty. A vy jste docela i odvážlivý v tom, kterýho hosta si vezmete, protože já si pamatuju třeba Bushida. Tam jste vlastně šel i do rapu v podstatě, takže vy to máte tak jako napříč, anebo v budoucnosti teďka, s kým jste ještě nestihl ten duet, že se to za tu dobu, za ty desítky let vlastně nějak nepovedlo? Tak s našimi všemi jsem už opravdu zpíval. Jo. 3krát. A jsem na to docela pyšnej, že opravdu tam zůstala jenom
pro nahrávku, pro nějaký nosič. Zatím jenom Daša, která teď na posledním mém albu, ta pravá, zpívá se mnou duet z jedné Disneyovky a podle mě je to zpěvačka jedna z našich vůbec nejlepších a nejmodernějších. To je styl, který je prostě světově teď právě moderní a nutí samozřejmě partnera zpívat správně se šmencem a nutí ho taky něco na sobě vylepšovat. Jo? Je to inspirativní. Tak s Dašou už mám taky nejčerstvější myšlenka na duet, který mě čeká, ale musí taky, tam u duetu je to tak, jako v přátelství nebo v manželství, musí ta druhá strana taky chtít. Jo? A to v tom případě bude Eva Farná. V O2 aréně jsme spolu zpívali ten hit z 80. let Čau lásko. A zpívali jsme to na úpravu, kterou napsal Karel Šíp, původní autor, že, textu, a nazval to Čau mládí. A bylo to tak vtipně napsaný, že si myslím, že bychom to, jestli se Marcela neurazí, že to budu zpívat s Evou Farnou, ale Eva Farná by se mohla urazit, že proč Čau mládí. Vždyť já jsem mladá. Že? Takže člověk vždycky někoho urazí. No ale to doufám se nestane. Tak Čau mládí mě čeká, doufám, a už se na to moc těším. A ještě mě napadlo, na koncertě v O2 aréně jsem měl Markétu Konvičkovou, která zpívá podle mě naprosto senzačně. Nejlíp zatím zpívala Arethu Franklin v tom. Tvůj hlas má známý hlas, tvoje tvář má známý hlas. A to opravdu bylo neuvěřitelné, protože dělat takovouhle jako mamu prostě černou, která si takhle dá ruce a jede, že z ní jde strach, jako ze Sereny Williams. A vy to tak máte, že koukáte na tyhle ty formáty, Tvoje tvář má známý hlas a Superstar a tipujete si ty mladý, že si říkáte, a tak s tímhle by to šlo? Jistě, ano. A když nejsem doma nebo nemám tu možnost, tak si to někým nechám nahrát nebo vypálit dokonce a sleduju všechno. Je to zajímavé, prostě kam to jde. A je mnoho obrovských talentů, ale když se tam objeví ten talent a myslí si, že teď už, když mu tam tleskali a křičeli radostí to publikum a ta porota vždycky říká fenomenální, neuvěřitelný, tak to je prostě super. Oni všecko mají fenomenální a geniální, jo, tak to taky musí dávat pozor, že jestli ta porota to nemá takhle v popisu té jejich funkce. No, a nebo taky to může být tak, že si říkají takhle, já bych to nezaspíval, tak pro ně v tom měřítku třeba Kohák si představuju, že jo, Jakub Kohák může vnímat, že to je fenomenální, protože on by to třeba nezaspíval takhle, že má trochu jiný měřítko potom. Já myslím, že ten ne zrovna. Dnes ještě uvidíte, kdy měl Karel Gott v životě fakt nahnáno. No teď se jeden talent objevil taky v pohádce. Vy máte novou pohádku totiž. A tam nejste jenom jako zpěvák. No to jsem rád. Proto jsem to s chutí vzal. Ano, původně to měla být písnička, která nám byla nabídnuta producentem Petrem Šiškou a tam byl úkol zaspívat s dcerou Šarlotkou duet. Když draka bolí hlava. A on neví, jestli levá nebo pravá. Tak to začalo tím duetem. No a Šarlotka dostala roli vnučky toho kováře a přimluvila se za mě,
jestli by tatínek nebo hrát, jo, toho dědečka Kováře. No tak to bylo něco pro mě. Žádný prince, to už mě dávno nedávají. Prostě Kováře, jo, ukázat chlapa, který se nebojí vzít kladivo do ruky, nebojí se ohně plamene a prostě úderu do kovadliny. Prostě takový klasický vy. Ano, jo. Tak, jak mě lidi znají. Tak. Ano. No a to se docela povedlo, protože mě udělali hára a řekl jsem si, tohle budu nosit. Už konec těch střihů tady, vystříhaný vlasy, konec. Zase hára prostě. A tu hudební budoucnost, teďka byla O2 Arena, pro vás už je to taková trošku rutina, se dá říct, ne? Většina těch umělců to má. No, není to rutina. To si musím vzít na to pampersky. Tak ale... Ta O2 Arena, to je, tam když vejdu na to jeviště a vidím to, v šatně jsem ještě machr, přijdu na to jeviště a řeknu, ale k sakru, tady to prostě podívat se nahoru, až na těch bidýlkách stojí lidi, jo. U mě stojí až nahoře. No. To se nestává, no. Tak to se musí cenit, že? A jsou to teda nervy pro vás? No tak to je odpovědnost. To je prostě obrovská... Teď musím asi nějak víc zabrat, protože je to daleko namáhavější, nebo je to prostě jiný záběr, než když je to takový klubový, že jo, kde to je všecko tak easy a je to v pohodě. Takže i ta O2 Arena, ač po několikátý, je pro vás taková obhajoba titulu? Tak jako předtím jsme se bavili, tak je to stejný. Je to obhajoba titulu určitě. A bojím se, aby jednoho dne to se může stát velice rychle, že zpěvák udělá nějaký chybný kroky a zapomene se na něj. Nebo dlouho nebylo o něm slyšet, tak na něj nepůjdem. Máme výběr, v O2 Areně už jsou dneska světové hvězdy, tak půjdeme na někoho. Gota už známe 60 let. No, vy jste ve střehu pořád, evidentně. Navíc příští rok teda vás čeká velký jubileum. Myslím, opravdu? Myslím, že 60, že to je, ne? Víte, že ani nevím. Ale jo, říkali něco, že chystají nějaký květiny. No. A už máte tušení, co se chystá? Jak bude vypadat taková monstrózní oslava? Oni mě to nechtějí říct. Jo, že to má být překvapení. No tak my se necháme teda překvapit. Jestli můžeme, tak k tomu přidáme tu lahvinku našeho vína, který jste si dneska nevypil. Tak doma můžete potajit, jestli se nikdo nebude dívat samozřejmě, jen tak pro vás, nebo s manželkou. A já moc děkuju, že jste přišel, bylo to báječné. Výborně, děkuju za pozvání. Děkuju. Už příště přijde Bára Basiková a začne velká soutěž o dovolenou u moře pro 2 all inclusive od cestovní kanceláře Blue Style. Máme hned 4 zájezdy. Pro výhru stačí udělat jediné. Sledujte Instagram Míra Hejda, ať se vše včas dozvíte. Interiéry pro Čeram. Tvoříme domov. Kompletní interiéry na míru, včetně kuchyní. V New Living Center v Praze Stodulkách. Vinařství Skoupil. Noblesní vína z Velkých Bílovic. Sponzor pořadu. Emotion Cars. Auta pro vás. Emotion-cars.cz. Soutěž o novou kuchyň najdeš na tvbydlení.cz.